Krásné dobré odpoledne všem dvěma křídlům našich krásných návštěvníků. Jsme rádi, že jste se přišli podívat na první Folklorika Fest a kdybyste třeba chtěli mít i lepší výhled, tak se můžete přesunout i do tohoto středového pásma a budete vidět krásně na prostředek jeviště. Ještě jednou, krásné odpoledne, dozněla nám znělka prvního Folklorika festivalu, jehož autorem je Jakub Špalek. Společně tuto znělku zahrál Jan Fojtů, Laďa Tarabus, Martin Dale, Jakub Varmuža, Martin Staněk a Zdeněk Baťka. Tohle všechno jsou učitelé ZUŠ Folkloriky a právě ZUŠ Folklorika společně s nadačním fondem Folklorika pořádá tento první Folklorika festival za účelem toho, aby se děti mohly potkávat, mohly tančit, mohly zpívat, mohly načerpat nové kamarádství a mohly hlavně se potkat opravdu s uměleckými profesionálními tělesy a zjistit, že i v kultuře to jde někam dotáhnout. A celý Folklorika festival pořádá, jak již bylo zmíněno, nadační fond Folklorika, samozřejmě za podpory, velmi výrazné podpory sponzorů a dárců. A určitě jste si všimli, že vstup je na tento festival dobrovolný. Ale kdyby náhodou jste měli to srdce a chtěli jste nadační fond Folklorika podpořit, tak máte možnost dvěma způsoby. Buď hodit libovolnou částku, kterou najdete ve svých peněženkách do pokladnic, což jsou ty červené popelnice tady ve svahu. Viděla jsem, že mnozí z vás používají tyto popelnice jako odkládací prostor, když si míchají kávu. Tak pozor, účel je jiný, jsou to pokladničky. A nebo máte druhou možnost, a to zaslat libovolnou finanční částku na konto nadačního fondu. A tady to číslo najdete na straně číslo 3 programů, které držíte v rukou. A všechny tyhle peníze, nebojte, neskončí v kapce jenom někoho tak, aby si koupil pěknou dovolenou. V žádném případě. Všechny peníze půjdou do dalšího vzdělání všech dětí, které jsou součástí právě ZUŠ Folklorika. Takže jestli chcete, aby děti tančili v nových, hezčích krojích, aby měli krásné boty nebo měli nové hudební nástroje, a nebo jenom osvícené učitele, kterým je také potřeba zaplatit plat, tak rozhodně neváhejte a přispějte. Kdo stojí za vším tímhle krásným projektem, za celým krásným projektem Folklorika festivalu, je jedna jediná osobnost, Tomáš Štefánek. On se pak na konci pořadu vám ještě ukáže, řekne pár krásných, milých slov, ale na začátek, aby jsme nic nezdržovali a mohli jsme začít náš krásný program, tak řekl, že nevystoupí. No a co je důležité? Pořad dnešního folkloru nám otevře domácí soubor. Už jste si určitě všimli, že nastoupili muzikanti v kopaničářských krojích, a to značí jediné. Vystoupí nám dětský folklorní soubor Kopaničárek. Ten vznikl v roce 1965, takže má za sebou již 56 let aktivní činnosti, aktivního působení a sdružuje aktuálně 35 dětí ve věku od 3 do 15 let. Viděli jste, že už si tady holčičky rozházely kytičky, protože nám představí například Vrabčí svatbu anebo Fašianky. Vedoucí jsou manželé Rapantovi, pan Rapant tady dokonce stojí za hously, a paní Marie Rapantová všechno organizuje v zákulisí. Kopaničárek vydal také CD ke svému 40. výročí. Takže pěkně se usaďte, nadechněte se, protože je před námi tříhodinový program plný dětského folkloru, plný písniček, zpívání, tance a hlavně radosti, protože ta je nejdůležitější. Dětský folklorní soubor Kopaničárek. Thank you.
Pambožková kravička, kde sú tvoja mamička? Za horami, za dolami, čo tam robí? Pivovary. Brr, za nimi do Moravy. Sunéčko, brnéčko, zasvieť nám. Sunéčko, brnéčko, zasvieť nám. Vídzi, vídzi, sunéčko, za makové zrnéčko. Však my si ho dáme, až sa porihráme. Kuku, kuku, v lese na buku. Kuku, kuku, v lese na buku. Zakúkaj mi, kukulienko, má zlatá panenko. Koľko rokov budem žiť? Kuku, kuku, 100 roku. Kuku, kuku, 100 roku. Kuku, kuku, 100 roku. Kuku, kuku, 100 roku. Chlapčiska, pojme, vyberme mu hniezdo. Ale to sa nesme. Nesme, my môžeme všetko. Ale to sa povie. Opováž sa. Chlapčiska, ucekajce, Vrábel sa vracá. Basom terentete, basom terentete, živils, živils. Basom terentete, živils, živils, čerca zebe. Pískalo bojelito, buknovalo korito, drábený húdok, pečenú vyhúdok, pečená sa peče, čerba mu vleče, hore dolinami, dole dolinami. Natrhaj si kvieca, upleceme ti venec, budze z tebia nevesta. A Vráblovi tež, budze z neho ženi. Vrábel, Vrábel, natrhaj mi týto. A ešte aj týto. Vrábel, Vrábel, aj týto sú pekné. A týto si natrhaj sama. Thank you.
včil solo pre vranu a vrabca. Thank you.
kvapice. Skáčce, aby konopé takovéto vysoké narostly. Dětský folklorní soubor Kopaní čárek ze Starého Hrozenkova. Děkujeme místním za vystoupení a se mnou už přichází krásný muž Milan Krupka. Sám sebe nazval jako tiskový mlčí, tak doufám, že bude mluvit a nebude mlčet, tím jsem mu prej vzala vtip. Tak Milane, předám ti mikrofon a zeptám se na pár otázek. Klidně můžeš pozdravit. Adelko. Zdravím všechny diváky. Dobrý den. Jsme rádi, že jste přišli. Milan je oblečený ve valašském kroji a to z jednoho prostého důvodu. Je to zástupce dětského folklorního souboru Vonička, který právě zpracovává oblast Valašska. Ale co je zajímavé, vy jste z Prahy. Váš soubor je z Prahy, je to tak? Ano, je to tak. Tak moje otázka zní, jak se na vás dívají Pražáci, když tak jako
Vlastně zpracováváte folklor valašský, což úplně není obvyklé. No, Pražáci to vůbec neřeší. Těm stačí, když někdo jede v kroji metrem a diví se, co se to děje. No, ale tak v Praze jezdí třeba i lidi s mečem, nějakým historickým kostýmům metrem, takže tam to asi nějak si na to lidi začínají zvykat. Milan svou odpověď velice učesal. V zákulisí mě říkal, no dívají se na nás úplně stejně blbě, jak na vás na Moraváky. Takže tohle je reálná odpověď, která padla v zákulisí. Ale tak podobně na Moravě se dívají taky na lidi v krojích, i když jsou zvyklí. Je to tak. Vaše Vonička, váš dětský folklorní soubor, má tři skupiny. Tři věkové dětské skupiny, je to ano, tak? Ano, plus minus, ono se to tak přeléváme ze sebou, jak ty děcka dorůstají a přibývají nové a zase odrostou, tak to bývá. A s kterýma se pracuje jako nejobtížně? Kteří dají nejvíc zabrat? No, to je jak kdy, buď to pubertáci občas dávají zabrat i ty malinkatý, ale s těma je zase větší sranda, když pracovat. A co je zajímavé, Milan není jako vedoucí. On říkal, že do všeho velice rád kecá akorát. A vedoucími je Jaroslava Vondráková a Magdalena Lempochnerová. A tvoje úloha je ve Voničce tedy jaká? Jako muže vlastně. Já jsem takový ten drsnej, ten, co to tam, když někdo... Slyšíte ten smích zezadu? Slyšíte ten smích zezadu? Takže je to tak. Je to tak, no. A ty jsi říkal, že občas i děti protestují. No ano, je to tak. No. Když vedeš zkoušku. Ano, no, třeba teď měli jsme soustředění letos v létě, takový tábor soustředění. Přišla za mnou delegace před zkouškou odpolední, mezi nimi můj synek jako jejich mluvčí a říká, tati, povedeš zase zkoušku odpoledne? A já říkám, no samozřejmě, že povedu. Takže tak, no. Ještě říkal, Ježíš, ty nám dáš zase zabrat. No, takové ty klasické pubertální výbrky. Jinak pro zajímavost, Milan Krupka je bývalý tanečník i Ondráše, že je to tak? No, voják základní služby, no. Tak někde se ta vojna musela osloužit a osloužil jsem jí rád v Ondrášu. Takže má dětem opravdu co předávat. Já myslím, že náš rozhovor proběhl krásně a dáme prostor dětem. Dobře. Dětský folklorní soubor Vonička z Prahy. Zdravíme, děkujeme. Thank you.
cigáni. Do kolečka posedali grumle kovali, grumle kovali, grumle kovali. Škarpaliska, papučiska po mně házali, po mně házali, po mně házali.
nebo ty nevěstě, sedíš hec na cestě, na verbánku. Kladívečkem pojď ukáva, pich vedra tu vytáhne, kladívečkem pojď ukáva, pich vedra tu vytáhne, kladívečkem pojď ukáva, pich vedra tu vytáhne, kladívečkem pojď ukáva, pich vedra tu vytáhne. Thank you.
Krahulovi, Krahuleček je Střábovi, že mu mladé, že mu mladé vyhubili a samičku polapili, a samičku polapili. Od večera do rána, žalo dívča jačmeňa, od večera do rána, od večera do rána. Thank you.
tancoval dětský folklorní soubor Vonička, kterou doprovázela cymbálová muzika O mladinka. Děkujeme. Já přicházím s dalším. Tentokrát to bude tanečník, jmenuje se Jakub Vaculín. Kubo, tady ti dám mikrofon. Kuba je tanečník z dětského folklorního souboru Kloboučánek, ale zároveň je i zástupce dětského folklorního souboru Vršačiariku a také folklorní skupiny Liborčan. Protože tyhle tři tělesa jsou spolu velmi úzce propojená, spolupracují spolu a právě i následující blok bude patřit těmto třem tělesům. Ale my už jsme o vás vykládali včera, kdo jste za soubor, co zpracováváte za oblasti. Ale zajímalo by mě, jaký je vlastně život tanečníka v souboru. Takže Kubo, jak dlouho tančíš v Kloboučánku? Já tančím něco přes 9-10 let. Nějak tak. A pořád tě to baví? Ano, jinak bych to nedělal. Kubo, jaký máš nejradši tanec? Mně se dost líbí teda slovenské čardáše, které k nám přišly vlastně až s Vršačárikem, protože jsou rychlé, pružné, takže asi ten. Kubo, a kam bys to chtěl dotáhnout? Třeba jako ve folkloru. Máš nějaký cíl, kam bys chtěl směřovat? Nebo chceš úplně, až skončíš, tak prostě jít jiným směrem, třeba technickým směrem? A nebo bys chtěl zůstat u folkloru? To úplně nevím, ale určitě bych chtěl zůstat potom i v dospělém Kloboučánku. A takhle dál, že bych se asi věnoval folkloru, to úplně nevím. Ale určitě bych rád chtěl do dospělého Kloboučánku tančit. A co třeba včerejší Ondráš? Nelákal tě Ondráš? Ondráš je krásný, úplně je obdivujeme. A kdybych to tak uměl, tak klidně by mě to lákalo. Kubo, a vy jste vlastně tady už se souborem od neděle, je to tak? Ano. A měli jste soustředění. Co ano. jste se naučili pěkného během soustředění? Ještě jsme dodělávali nějaké pásma společné vlastně na dnešek. A ty nám zatančíte závěrem pořadu, je to ano, tak? Ano, ano. A aby jsme se vlastně spojili všichni i s pobočkama, se kterými jsme byli na soustředění, tak jsme většinou to tak doléďovali. Tak a teď zabrousíme trošku jako pikantněji. Co je nejlepší na soustředěních? A teď neříkej tancování a nácviky, to nikdo nebude věřit. Já si myslím, že večerka. No, pojď ven, večerka. Ale taková ta večerka, jakože je, že začíná teprve ta sranda. Takže večerka, když usnou vedoucí a děti se probouzí, je to tak? Ano. Jinak, soubor odjíždí už dneska, cesta dlouhá bude? Tak, 3/4 hodiny. A když jsme u toho cestování, pamatuješ si nějaký zájezd, který byl nejlepší a kde jste si to opravdu užili? Mně přijde, že každý náš zájezd, kde jsme přes noc, tak je nejlepší, protože tam mají nejvíc zážitků určitě. A zase se vracíme k té večerce. Ano. Takže Jakub Vaculín, dětský folklorní soubor Kloboučánek, Vršačiarik a folklorní skupina Liborčan. Příjemnou zábavu. Thank you.
babko božka ví. Hej, on na skoro čet zebra, pri mne nikto nelé. Se vodička na mne šaty pere Anička, šatečky pere, voda ju bere, že je malička. Šatečky pere, voda ju bere, že je malička. A keď to Janičko uvidel, thank you.
Kdyby tady byl aspoň nějaký chleba. Nebo buchta. Ta by byla dobrá. Buchta. Co se tam stalo? Omdlel z buchty. Ogaři, ogaři, já mám nápad. Postavíme si pec a upečem chleba. Jde. Thank you.
už jsem bez hlasu.
Thank you.
Kloboučánek a Vršač Jarik. Se mnou přichází další hrdina, další odvážlivec. Jmenuje se Martin Machala a Martin je celebrita, doslova celebrita. Ty jsi už dělal rozhovor pro Českou televizi, že? Před chviličkou. No. A Martin mě zákulisí říká. To bylo hrozné, on nezapl kameru na poprvé a my jsme to museli natáčet všechno dvakrát a prostě to po druhé jsem pokazil, že? No. Ale určitě to zvládl a já věřím, že i teď se nám to povede. Marťa tancuje v Omladince. Jo. A já bych se tě, Marťo, chtěla zeptat. Teď byla rok a půl, v podstatě pauza. Byla covidová doba. A neměl jsi náhodou takové myšlenky, že bys třeba se souborem sekl? No, já jsem chvilku uvažoval, protože mě to moc nebavilo takhle, že jsme netančili a nic skoro nebylo. A bylo to takové nudné. No a co tě nakonec přesvědčilo, že jsi zůstal v Omladince? No, tak hlavně to soustředění, které jsme teďka měli, a ten fest. Soustředění. To souvisí s večerkou, je to tak? My jsme se tady bavili před chvilkou, že máte nejradši večerky, když vedoucí usnou. No, tak to určitě. Ještě se tě zeptám, co tě baví nejvíc v Omladince, kromě těch soustředěních a večerek, co třeba z tanců, co máš nejradši za tanec? No, tak já jsem si teďka v posledních dnech učil vystoupení Vojáci a to jsem si hrozně zamiloval. Takže máte nové taneční pásmo? No, ono není úplně nové, už se to vystupovalo. Mm-hmm. Takže jste oprašovali něco, co už jste nacvičovali. Bezvadné. A v Omladince jsou velmi šikovné děti, oni umí i básnit a vy jste složili tady na soustředění básničku, je to tak? Ano. A budeš tak hodný, že nám ji přečteš? Tak jo. Dej si to k pusy blíž. Dobře. 2012 vznikla Omladinka, teď už je nám 15, napijem se vínka. Cesta někdy strasti plná, zážitků a srandy plná. Kroky, točky, skoky, tak plynuly roky. Míša je srdce Omladinky, teď však musí měnit plínky. Vedoucí dobrou partu mají, pro Omladinku vše udělají. Před muzikou... Primáš. Před muzikou Primáš, jmenuje se Tomáš. Kapela jak z růže květ, radost na ně pohledět, ještě větší uslyšet. Dětí hodně přibývalo, vedoucí nervů ubývalo. Teď už je nás přesto, milujem se přesto. Ještě máme druhou stranu, tak otočíme. Tak. Někdy více, někdy méně, na festu jsme zaslouženě. S Omladinkou jedu hned procestovat celý svět. To si zaslouží potlesk. Martine, tak co, myslíš, bude z tebe i básník, kromě toho, že jsi tanečník? Tak to není moc moje kvarketa, já spíš zpívám a chodím do dramaťák, to mě baví. Tak se budeme těšit, co nám s Omladinkou předvedete. Thank you.
jsme si to vypůjčili od dědy Vališa. A co v tom máte? Tož ukažte, co v tom ten váš děda schovává. Myš! Tam je! Máš ju? Ne, nemám. Škoda. Klobuky. Tak ten je dobrý. Kde je ten šmuranec? Jestli už jsi zpátky, to si ju vybojuj. Na. Hej, hop! Thank you.
Thank you.
nekomu plavali polénka. Co s nima? Vylovíme je! Do řady! Umíš plavat? Umíš plavat? Umíš plavat? Umíš plavat? Voda je studená. Tak já jich vylovím. A to plaveš, nebo se to píš? Co s nima teď? Vezmeme je do školy. Vezmeme je dom. Zahrajem si na vojáky. Vojsko nastoupit?
si v šachlozu na šky umývala. Při Dunaju, při mořu, hrála jsem si v šachlozu na šky umývala. Smrt na neděla, ptám se já tebe, kaž schodila kůče, kůče od země, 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 kaž schodila musíme ji nositi od města k městu, neseme nevěstu, a jak nám ju nedáte, tak vám ju tu necháme. A já se zase vrátím. Thank you.
Anička moja kajárečka. Lebo je Anička, lebo je Anička moja Thank you.
děláme draho, poprodáme draho, poprodáme. Folklorní soubor Omladinka a cymbálová muzika Omladinka z Uherského Hradiště. Jedním z diváků jsem byla nařčena, sice v přátelském slova smyslu, ale přesto nařčena, že si na jeviště vodím samé chlapce. Proto jsem vybrala i ženskou zástupkyni, a to Šárku Křížkovou. Šárka je vedoucí folklorního souboru Lučinka. Děkuji, dobré odpoledne. A Lučinka k nám přijela z Prahy, z části Stodůlky, je to tak? Je to tak. Jaká byla cesta? Cesta byla dlouhá, pochopitelně hned, jak jsme vyjeli, tak jsme zůstali na mostě mezi uzavřenými tunely, což se nám přesně tímto směrem vždycky stává, ale právě proto jsme vyráželi za vámi už včera, abychom tu byli včas, abychom si užili nejdřív první den festivalu a až dneska vlastně jsme se chystali na vystoupení. To je důležité, přestože festival už trvá 3 dny, tak Lučinka vystupuje vlastně úplně poprvé, takže novinka. Já jsem se chtěla zeptat, váš soubor byl založen roku 1987, což je dlouhá doba. Byla tato doba opravdu tak
pěkná, bez překážek a bezproblémová? Určitě byla krásná, ale překážky na té cestě samozřejmě byly, protože náš soubor založila Bohunka Kautská, zakládající vedoucí ještě než já jsem byla na světě. Soubor krásně fungoval právě na okraji Prahy, ale po 19 letech došlo k tomu, že děcka začaly víc chodit na fotbal a na gymnastiku a jiné kroužky, takže vlastně Lučinka musela na jeden rok svoji činnost přerušit, protože nenaplnila vlastně dostatek skupin. A po té roční pauze nám to bylo líto, protože my jsme zrovna byli takový čerstvě odrostlí tanečníci těsně před dospělostí a sešli jsme se a řekli jsme si, že je hrozná škoda, aby kroje jen tak visely ve skladu, aby se nic nedělo a vlastně jsme činnost Lučinky obnovili. Vy jste vlastně navázali tím, že jste uspořádali 20. výročí, kde jste zaspomínali na to, jaká Lučinka dřív byla. A do vedení se dostali v podstatě ještě nedospělé dvě dámy, je to tak, ty? Přesně tak, byla jsem to já, mě bylo ještě 17 a Teresce bylo čerstvě 18 a přišli jsme vlastně k občanskému sdružení, ke stanovám, pořádání schůzí a ke všemu. Tak to bylo trošku děsivé, ale ta chuť toho tance, zpěvu toho folkloru, ta tam byla obrovská, takže postupem času jsme získávali zkušenosti organizační a ten tanec jsme prostě udrželi dál. A od znovu založení uplynulo 14 let. Jakých těch 14 let bylo a kam soubor směřujete? Jestli jsou nějaké změny nebo jaké jsou vaše sny? Sny jsou samozřejmě veliké a já mám pocit, že každý ten rok byl jiný, protože tím, že jsme byli vlastně ještě tak mladé, tak jsme neustále šli o schůdek výš, o krůšek výš. Když jsme vlastně začínali s obnovou dětské části, tak jsme měli 8 dětí a teď už máme 5 dětských skupinek, jednu dospěláckou, asi 80 členů, takže vždycky každý rok byl další stupínek, na který jsme museli sice vyšplhat, ale samozřejmě z něho byl hezčí výhled. A postupně my jsme stihli samozřejmě i zakládat rodiny, tato naše skupinka, teď už si tvoříme ty nové přípravky podobně a myslím si, že to byl každý rok krásný a ještě hezčí a cíle máme samozřejmě veliké, hlavně to, abychom těm dnešním dětem dali to, co my jsme zažili a to, co nás přimělo ten soubor obnovit. A vypěstovali jste další generace. Přesně tak. Poslední otázka, jakou folklorní oblast ve svém repertoáru zpracováváte? Ano, my jsme přijeli z Prahy a věnujeme se folkloru z různých koutů Čech, především z těch jihozápadních a máme sebou báječné přátelé dudáckou muziku Praštěnku, takže jsme si připravili pásmo takové jihočeské a i kousek z Chocka. Věřím, že my všichni se budeme těšit a následuje vystoupení folklorního souboru Lučinka. Děkujeme. Thank you.
škály, ze škály, ze škáličky, když jsem šel od hubičky. Ze škáličky, když jsem šel od hubičky. Thank you.
Thank you.
se seče Vltava. Vltava se pěkně seče, jako když se pole vlče, žádný neví jako já, jak se seče Vltava. Já přijdu z mýho věce, ona mě potečit nechce, žádný neví jako já, jak je v noci cesta zlá. Jak by chtělo být i skleněný,
tváře, jako růže, hladká kůže, líčko červený. Nos mé dlouhý negrátní zuby pěkně do řádky, a to je má holčička modrovoká, a nočička to je děvčemí. Nos mé dlouhý negrátní zuby pěkně do řádky, a to je má holčička modrovoká, a nočička to je děvčemí. Folklorní soubor Lučinka. V rychlosti jenom prosíme řidiče autobusu Lučinky, aby co nejrychleji a co nejsvižněji došel do zákulisí, tady jak jsou ty schody, tak prosíme, aby tam co nejrychleji došel, jestli slyší. Je jeho pomoc velmi akutní a nutná, jo? Takže řidič Lučinky prosíme dostavit se do zákulisí, aby otevřel autobus. No a nám se pomaličku, ale jistě uzavírá odpolední folklorní program, kde se nám představili folklorní soubory Vonička, Kloboučánek, Liborčan, Vršačarik, Omladinka, Kopaničárek a Lučinka. Už se nám tady chystají cymbalová muzika pedagogů z už folklorika. Oni nám totiž ještě 15 minut budou pěkně hrát a zpříjemňovat naše odpoledne. Včera říkali, že vůbec netuší, co budou hrát, že to bude taková velká improvizace. Primář se teď tváří, že to bude improvizace podle diváků. Tak můžeme zkusit to, že třeba kdyby diváci měli něco na srdíčku, že by chtěli zahrát nějakou písničku, tak by k vám mohli dojít a říct. Co vy na to?
Pánové ty dělají, že nespolupracují. Primáši, prosím, co kdybychom udělali to, že kdyby diváci chtěli si nechat zahrát na přání, jak se říká, šlo by to? Musíš se otočit k tomu mikrofonu. Nějakou pobídku. Tak dívejte, kdybyste někdo si chtěli něco nechat zahrát na přání folklorního, tak přijďte, sympatický primář Jakub Varmuža vám určitě vyjde vstříc a něco pěkného vám zahraje. Takže užijte si posledních 15 minut s cymbálovou muzikou pedagogů z už folklorika a třeba si i můžete tady před námi zatancovat a zpestřit tentokrát taneční program vy osobně. Příjemnou zábavu. Thank you.
naší prší len soleje. A já chodím bez naděje. Chleba nikdo neukrojí, ani vínko nenolí. Thank you.
štěstí, že ty budeš mojo. Pedagogům ZUŠ Folkloriky za krásný hudební výkon. Pánové nám nebudou odcházet. A všimáte si, že se mnou zase přichází další muž. Pojď, Marťo, blíž. Toto je dramaturg v podstatě celého festivalu, tady těchto pořadů dětských. A pokud Marťu dobře znáte, nebo vůbec znáte z jevišť, tak je to moderátor a on už dlouho nemluvil a potřeboval taky něco říct pěkného do mikrofonu, tak vás přišel pozdravit. Já děkuju za předání slova, není to úplně tak, jak říká Adélka, nemám absťák po mikrofonu, i když je pravdou, že v tom covidovém období jsem se k němu moc nedostal. Nicméně to, co mám na srdci, je důležitá a řekl bych celkem zásadní věc.
Jménem všech pořadatelů a organizátorů Folklorika Festu 2021 bych chtěl poděkovat. V mnoha případech nemám rád dlouhé děkovné řeči, ale tady je to velmi důležité a řekl bych skoro nezbytné a každopádně je to slušnost. Jsem si stoprocentně jistý, že nám pořadatelům, tedy mám na mysli Základní umělecké škole Folklorika a Nadačnímu fondu Folklorika, by se nepodařilo uspořádat tento první ročník festivalu bez patřičné podpory z celého týmu lidí. Já nevím, jestli dokážu vyjmenovat jednotlivce, takže bych to trošičku shrnul a poděkuju každopádně panu řediteli základní školy, panu Randiakovi, že nám poskytl zázemí základní školy, ať už to byla sportovní hala, kde jsme dokázali ubytovat nějaké kapacity našich účinkujících, protože zkrátka se nás sem dostalo příliš mnoho a objednávali jsme si ta jednotlivá lůžka, řekl bych, příliš pozdě na to, aby nám mohli vyhovět. Takže to je velké poděkování panu řediteli, který nám dopomohl i s tou logistickou stránkou věci, přepravou jednotlivých účinkujících z místa na místo, tedy na ubytování sem do areálu, na stravování a podobně. U toho stravování se musím taky zdržet, protože kdybyste si uměli představit, jak složité to bylo, nasytit ty hladové krky, kterých sem přijelo v jeden moment téměř přes 350, bylo to složité, takže obrovské poděkování a já vás poprosím o velký aplaus pro všechny paní kuchařky, protože ty vařily tady v rekreačním středisku Kord na základní škole. Někde se vařily přílohy, někde se dělalo maso, navzájem si to vyměňovali a pak nám to zaváželi na nejrůznější místa. Řekl bych, že to byl ekvilibristický výkon, který si zaslouží velké poděkování, velkou úctu a kdybych měl klobouk, tak před nimi smeknu. Je tady ještě spousta dalších jednotlivců, zmínil bych pana Plavčíka, který v určitý moment, když jsme potřebovali, přinesl slunečníky, mohl bych tak jmenovat spoustu lidí, zkrátka tým, který nám byl v zádech a byl ochotný nám kdykoliv pomoci, kdykoliv podat pomocnou ruku, hlavně rychle a navíc ještě k tomu všemu byli ochotní přidat dobrou radu, tak těm všem patří naše poděkování a nutno říci, že celý tento tým pracuje pod křídly místního pana starosty, pana Milana Vaculíka a já si ho dovolím pozvat sem za mnou na jeviště. No ale protože formální poděkování by měl provést někdo daleko povolanější, tak si dovolím pozvat sem ještě také předsedu správní rady Nadačního fondu Folklorika, pana Tomáše Štefánka, aby se této milé povinnosti ujal. Dobrý den, pane starosto. Dobrý den, pane předsedo, a mikrofon je váš, prosím. Dobrý den, pane Rezek, dobrý den. Dobrý den, já vás tady zdravím ze své strany, já už moc nebudu mluvit, už jsem tady mluvil dva dny a namluvil jsem kde co, takže já jenom navážu na to, co tady říkal pan Rezek. Naše velké poděkování patří panu starostovi a jeho obci a jeho týmu lidí, protože bez nich bychom tady neuspořádali vůbec nic. Takže hrozně velké díky. Moc krát děkuji a samozřejmě vždycky budeme nápomocní dobré věci a pokud je to první ročník folkloriky ve Starém Hrozenkově v tomto krásném areálu, který se nám podařil zbudovat, takže budeme se těšit i na druhé, třetí a další ročníky a samozřejmě budeme to vylepšovat. Děkuji vám a samozřejmě přeji folklorice úspěch. Děkujeme za... Pánové, obě vám děkujeme. Děkujeme vemte za místo. Slova. A já mám ještě jedno malé takové překvapení a berte to jako možná takový vzdálený pozdrav všem těm lidičkám, které se o nás starali. A my si dovolíme věnovat to následující číslo, které uvede Adélka všem těmto, kteří nám právě pomohli, byli nám v zádech a zkrátka drželi nám pěsti. Díky moc. Tady pěkně vidíte, jak Marťa přejímá odtěže, moderace a já můžu vlastně odejít. Ne. Děkujeme vám všem ještě jednou, samozřejmě i vám divákům, protože ono zázemí je jedna věc, ale kdyby nikdo nepřišel a nikdo se na nás nedošel podívat, jak nám to vlastně jde, tak by to taky nebylo ono. Takže velký potlesk, váš potlesk, patří i vám, protože si ho všichni zasloužíte.
A celý tento odpolední folklorní blok nám uzavře společné číslo folklorních souborů Kloboučánek, Vršačarik a Omladinka, kterou doprovadí i cymbálové muziky, a uvidíte, že na jevišti bude opravdu takový taneční nářez. Určitě. Thank you.
Váš potlesk patří folklorním souborům Kloboučánek, Liborčan, Vršačarik, Omladinka a jejich společné choreografii, kterou se cvičil Tomáš Tinát, který se nachází tady v zadní části jeviště za cymbálovou muzikou. Zároveň poprosíme všechny folklorní soubory, které dnes vystupovaly, aby přišly za námi na jeviště. Uděláme si ještě společnou fotografii. Ideálně, aby za námi přišel i Martin Rezek, také srdce festivalu, pan Štefánek. Pojďte za námi se vyfotit, uděláme si poslední vzpomínku. Také může jít pan Milan Vaculík, starosta Starého Hrozenkova, ať na té první fotografii z Folklorika Festu, který pomaličku, ale jistě jde do svého závěru, měl opravdu první fotografii absolutně zaplněnou všemi důležitými lidmi, kteří tady byli, kteří nám tancovali, zpívali a bavili nás. Během folklorních dnů nám vystoupilo 10 folklorních souborů, za což jim děkujeme. Byl to Danájek, Vonička, Kloboučánek, Liborčan, Vršačarik, Šafrán, Omladinka, Krušnohor, Kopaničárek a Lučinka. Děcka, pojďte blíž k pánům, ať tam nevypadají tak osamoceně. Doslova je obklopte a fotografové, je to vaše. Muzika také, pojďte, pánové, učitelé, vy tam musíte být také, co bychom bez vás dělali. Tak všichni se usmívat. Ať všichni vidí, jak krásná atmosféra na prvním Folklorika Festu vlastně byla. A můžu vám říct, že když děti nastupovali na toto poslední číslo, tak včera nastupovali všichni velmi skrouchlivěle a báli se, aby neudělali nějakou chybu. No a dneska už to bylo poměrně rozverné. Užijte si tento potlesk, který jste tak dlouho neslyšeli. Patří vám a nikomu jinému, všem účinkujícím, všem souborům. A to samozřejmě tak těm souborům, kteří už mezi námi nejsou a odjeli směr domov. Poprosíme ještě, aby vedoucí vystoupili na přední hranu jeviště a dostanou od nás znovu takové pěkné poděkování, aby měli vzpomínku na náš první Folklorika Fest, na první ročník Folklorika Festu. Poprosíme vedoucí, běžte dopředu na jeviště a nechte si potřást svou pravicí. Pojďme všichni vedoucí, i paní Rapantová může jít za námi. Protože ani bez vedoucích by to samozřejmě nešlo, někdo ty děti přece jenom musí koordinovat a organizovat, aby všechno došlo svému zdárnému cíli. Děkujeme vám všem, kteří jste s námi strávili, mnozí tady jsou od neděle, tedy už týden, a měli soustředění, někteří různě přijížděli, odjížděli, ale tohle je úplná sestava prvního Folklorika Festu ve Starém Hrozenkově. Postupně, co budou naši účinkující opouštět jeviště a stanou se s nimi zase diváky, vás všechny srdečně zvu, všichni, co jste tady, zveme vás na závěrečný koncert, na finále, grand finále, kde nám zahraje kapela Cigánští ďábli a začnou hrát v 19 hodin, takže nás teď čeká taková drobná technická pauza. Přestavíme jeviště, dáme sem hudební nástroje, zvukaři upraví zvuk, abyste slyšeli všechno tak, jak jste zvyklí a tak, jak očekáváte, a byl zážitek patřičný. Běžte si dát něco dobrého, kávu, víno, výborné langoše mají, párky v rohlíku a v 19 hodin se na vás budeme těšit při posledním programu Cigánských ďáblů. Příjemnou zábavu u nás ve Starém Hrozenkově.